Tento pořad vám přináší PCNet, síť autorizovaných servisních středisek počítačů Lenovo. Internetový magazín MotorMix, tradiční internetový motoristický magazín s pestrým obsahem. Nová rally sezóna se rozjela, jednak ta česká, ale zároveň i mistrovství Evropy. Oba uvedené šampionáty, samozřejmě i včetně rakouského, začaly hned pár dní po začátku nového roku v Rakousku, na již 30. ročníku JNR Rally. Ta přilákala téměř 90 posádek a samozřejmě i mnoho desítek tisíc diváků. Zatímco u nás nyní panuje vůči rally velmi negativní atmosféra, u našich sousedů v Rakousku si úřady i podnikatelé naopak velmi dobře uvědomují, jaký obrovský přínos má podobná akce pro celý region, kde se pořádá. Třeba loňská hornorakouská soutěž podle oficiálních informací přinesla do regionu rekord v tvorbě přidané hodnoty ve výši řádově 3,5 milionů eur a zhruba 7 tisíc dalších přenocování. Vzhledem k tomu, že soutěž byla letos zařazena jako úvodní podnik mistrovství Evropy, lze očekávat, že by letos měl být tento výsledek ještě překonán. To se ale uvidí až později, až budou sečteny počty všech účastníků soutěže i to, jak hodně závodníci a jejich týmy, ale i fanoušci utráceli. Připomeňme především, že tento motoristický podnik zajišťuje v jinak klidné po vánoční době u regionálních poskytovatelů ubytování to, že mají vlastně po několik dní vyprodány široko daleko celkem veškeré kapacity. Přičemž z toho profitují kromě hotelnictví a gastronomie i další podnikatelé. V návalu více než 120 tisíc fanoušků z Rakouska, Česka i řady dalších zemí profitují třeba také obchodníci s potravinami, pekaři, řezníci, provozovatelé čerpacích stanic a trafikanti a další. A to jednak v centru rally ve Freistatu, ale také v okolí tras jednotlivých rychlostních zkoušek. V Rakousku si na podobných akcích přilepšují také různá sdružení a spolky, jako hasiči a další, kteří utratí tradičně nabízejí opékané klobásky, čaj, svařené víno a další občerstvení. A podobně je tomu samozřejmě také u nás, jen se o tom vlastně téměř nemluví. V průměru podle údajů Rakouské obchodní komory host rally, který přijede na jeden den, nechá v regionu 33 eur, zatímco u těch, kteří zde i přenocují, je to v průměru 85 eur. Z očekávaného přílivu návštěvníků je pak obrat z rally zhruba 4,5 milionu eur pro region. Navíc je tu ještě třeba zhruba 300 tisíc eur obratu, které pořadatel vydá na tisk, reklamu, pronájem stanu a podobně. A samozřejmě nelze pominout ani další velmi důležitou záležitost, kterou však nelze vyjádřit žádnými konkrétními čísly. Což je nepochybně reklamní hodnota v tomto případě pro celý region Mühlwilter. Mezi četnými návštěvníky rally se každoročně nachází také téměř 200 zástupců médií, kteří ve svých zprávách a příspěvcích v tisku, rozhlasu a televizích přinášejí i informace o rekreačním regionu Mühlwilter, takže jej tak propagují. Jen díky spolupráci se stanicí Eurosport byly reportáže přenášeny do 120 milionů domácností. A pak je tu samozřejmě mnoho dalších televizních stanic a další miliony diváků. Také každý účastník a návštěvník rally si sebou domů odváží své dojmy, takže ani tyto vedlejší účinky rally jistě nelze podceňovat. Pak se samozřejmě mnozí z návštěvníků někdy později během roku do regionu vracejí, třeba na dovolenou nebo na výlety a podobně. Což pro region přináší další finanční výnosy. Také české rally a další motoristické i sportovní a další akce mají podobný přínos. A to by si měli uvědomit i naši starostové, zastupitelstva obcí, kde se rally jezdí, či podnikatelé, ale také média.
a proto jistě není dobré, když některá média označují rally jen jako zabijáka, jak se dělo v minulých týdnech právě v českých médiích. Vlastním výsledkům jen rally se věnujeme v jiné reportáži. Po mosteckém závodění došlo také na nový okruh Slovakia Ring nedaleko Bratislavy a Dunajské Stredy, kde se jela tradiční velká cena Slovenska. A kromě toho byly součástí víkendu také závody FIA GT1, takže pro fanoušky to byla velmi lákavá nabídka. Nebylo divu, že fanoušků na okruh dorazilo více než 20 tisíc. A za připomenutí i zamyšlení jistě stojí, že zatímco nabídka obou českých závodních okruhů je bohužel rok od roku chudší a chudší, na Slovakia Ringu se jednalo již o třetí závod mistrovství světa v letošním roce. My se ale budeme věnovat především divizi 4. V sobotu večer odstartovali vytrvalci svoji dvouhodinovku. Dramatické závody nakonec vyhrála česká dvojice Vorba Jakubík na vozidle Ferrari 430 GT3 před domácí slovenskou posádkou otcem a synem Konopkovými na Porsche 997 GT3R. Třetí stupínek na pódiu vybojovala nově sestavená dvojice Marek Fried a Tyla Bárta na vozidle BMW 6 Alpina. Zdeno, jaká je letošní velká cena Slovenska z tvého pohledu? Celkovo Slovakia Ring mám rád. Jak se Slovakia Ring otvoril, tak jsem tu hodně testoval, aby jsem tu drať dostal do hlavy. A ľúbi sa mi zázemie, je tu docela dosť divákov a myslím si, že auto nám funguje. Dneska som si dal rekord 2.07.1, čo sa mi zdá, že to je asi také maximum z toho auta, čo môžeme dostať a celkovo dobré. Smůlu měl naopak dosavadní lídr dvouhodinovek Richard Chlap, jehož Ferrari mělo problém s motorem. Podařilo se jej sice opravit a otestovat v rámci mimořádného startu ve sprintu, ale odstartovat do dvouhodinovky nakonec nebylo možné. No Marceli, auto se nakonec podařilo docela slušně naladit a dá se říct, že aspoň zpočátku jelo výborně. Závod byl super rozjetej, protože pozici jsme měli výbornou výchozí pozici, ale bohužel jaksi tím, že jsme jeli jakoby premiéru s tím autem ve tmě, tak se tam projevily takové věci, s kterými jsem nepočítal, a to bylo například to, že kontrolky otáčkami na řazení prostě mě osudňovaly takovým způsobem, že jsem vlastně nemohl vůbec jet jaksi na ty správné otáčky, protože prostě když se to všechno rozsvítilo, ta barevná hudba, tak jsem prostě neviděl, osudňovalo mě to tak, že jsem neviděl do zatáček. Takže jsem musel vlastně jet asi o 2000 otáček níž, abych vlastně vůbec viděl prostě na trať. No, ještě můžeme zmínit druhou posádku z Ferrari, Richardové Chladové, tam je to ještě smutnější, vlastně tam je zmíničený. Ty bohužel měli ještě větší smůlu, poněvadž při havárii, kterou měl ve volném tréninku Richard Chlad starší, došlo vlastně při ráně do zadního kola, došlo k tomu, že se utrhaly zuby na stálém převodu v diferenciálu. A vzhledem k tomu, že bohužel nemáme celou převodovku a diferenciál, protože ta prakticky jakoby náhradní neexistuje, tak jsme to neměli čím nahradit a vyměnit, takže bohužel se nedalo startovat, že mu tam chybělo dohromady asi 6 zubů a tím pádem se nedalo prostě. Program víkendu byl opravdu nabitý, ale i přes několik poměrně vážných nehod se pořadatelům vše dařilo celkem zdárně zvládat. Oproti původnímu harmonogramu se ale oba sprinty nakonec jeli v neděli. Po startu sobotního krátkého závodu totiž došlo k ošklivě vyhlížející havárii Ferrari, řízeného slovenským jezdcem a hlavně známým hokejistům Višňovským. Pořadatelé jízdu předčasně ukončili a nakonec ji přesunuli na nedělní ráno na místo původně plánované kvalifikace. Vyhověli tak žádosti některých jezdců, aby se jízda opakovala, i když to bylo v podstatě proti řádům. Na startu sprintu divize 4 se opět objevily dva speciály DTM. Na místo Tomáše Kostky ale tentokrát přijel závodit Slovák Antonín Kjaba. Matějovský i Kjaba roli favoritů zvládli a v obou závodech stáli na pódiu. Dvakrát zlatý pak byl Antonín Kjaba, který tak prožil svůj velký návrat.
Matějovský zaznamenal jedno třetí a jedno druhé místo, když v jednom případě se mezi obě DTM dostal díky dle pravidel nařízeným dvěma průjezdům boxovou komunikací Slovák Konopka se Selinem, který skončil druhý. Ve třídě do 3,5 litru se velmi brzy a již v úvodu tréninku projevil problém s motorem u vozu jednoho z největších favoritů, vozu týmu Purum Sport. Týmový speciál BMW M3 musel zůstat v garáži, ale šéfovi týmu se podařilo domluvit zapůjčení náhradního vozu, ale za cenu, že jeho majitel Dan Suchý musel závod sledovat jen z boxů. Byť nakonec mohl mít radost z výsledku svého speciálu i z toho, že do cíle dojel bez zásadnějších šrámů. Ten nový závod dopadl tak, jak jste potřebovali a máš další letošní vítězství ve třídě. Tak byl to sice boj až do poslední zatáčky, protože asi dvě zatáčky před koncem jsem ho předjel a na rovince to Porsche má větší výkon než to BMW, který máme půjčený, takže mě do poslední zatáčky ještě dojel a ještě se snažil na brzdině předjet, ale už jsem si to ohlídal a nepustil jsem ho před sebe, takže první místo před Lewandowským, myslím si, že je obrovský úspěch s autem, s kterým jsem jel. Martin nakonec po celou závodní půlhodinu bojoval o vítězství ve třídě, a to zejména s Polákem Lewandowským z Porsche 997 GT3. Snad šestkrát se navzájem předjeli, takže to byla jedna z největších bitev závodu. Až přišlo poslední kolo. V něm Martin rozhodl závod pro sebe a dostal se tak v českém i středoevropském šampionátu průběžně do čela. No, Martin si asi zaslouží jen pochvalu dneska. Absolutně, Martin po včerejším nebo respektive dnešním ranním závodě, kdy bojoval strašným způsobem, tak zároveň četl Lewandowskýho, bylo jednoznačně vidět, že v druhém závodě jede od prvního kola s jasnou taktikou, i když ty první dvě kola z mýho pohledu nebo tři, to ještě nebylo jako vidět, ale v těch dalších kolech, protože jsem mu hlásil časy a viděl jsem, jak stahuje ty jednotlivý desetiny a jak začíná nabírat po jednotlivém kole větší a větší, ne náskok, ale rychlejší časy než Lewandowský, tak jsem v tu chvíli pochopil, že je to Martinova taktika, že si nechá někde čtvrtý kolo před cílem, a bezmezně to tak bylo. Byl to nástup raketovej během jednoho kola, 1,5 sekundy na kolo, nádherný, šel přes něj. Díky moc, Martin, absolutní bomba. Také Marek Fried potvrdil roli letošního favorita třídy do 2000 kubických centimetrů a v sobotním i nedělním sprintu obsadil první místo. Výborně jezdil také jeho týmový kolega Josef Záruba se stejným vozem. Vítězstvími si navíc Marek zajistil titul mistra České republiky a mistra zóny střední Evropy a navázal na podobný úspěch z loňska z BMW M3 ve třídě 3,5 tisíce kubických centimetrů. Marek Fried navíc ukázal, že po přestupu do 2 litrů nezapomněl závodit ani s velkými vozy, když v sobotní dvouhodinovce usedl společně s Attilem Bártou do rychlého vozu BMW Alpina a vybojoval jí zmíněné třetí místo v celkové klasifikaci. Evropskou, rakouskou a také českou rally sezónu otevřela hned v úvodu ledna tradiční Jänner Rally. Vzhledem k termínu se mělo jednat o čistě zimní soutěž na sněhu a ledu, ale počasí těmto podmínkám nepřálo a i když na několika úsecích zpočátku sníh či led byl, v průběhu soutěže se rozjezdil a trať zůstala bez sněhu. Na některých RZ-ách to pak hlavně v sobotu vypadalo spíše jako na jaře či na podzim. Zimní soutěž to sice nebyla, jinak se ale velmi vydařila a přinesla dramatické souboje až do posledních metrů. Účast byla velmi slušná, a to už proto, že na tratích v Horním Rakousku, a tedy i nedaleko našich hranic, zahajoval i letošní evropský šampionát, který se mimochodem spojil s IRC, jež zaniklo.
Na čele se od začátku drželi dle očekávání obhájce loňského prvenství a český mistr Jan Kopecký z továrny Fabie z 2000. Rakouský mnohonásobný šampion Raimund Baumschlager také z Fabii, Václav Pech, pokračující z Minie z 2000 a také Francouz Brian Dufier s Peugeotem 207 S 2000. Nejlépe začal Kopecký a čtyři rychlostní zkoušky vedl. Zatímco rakouský mistr přihlížel, zvažoval riziko, studoval konkurenci a pak zaútočil. Na páté rychlostní zkoušce, jedné z mála zasněžených, pak vystřídal Baumschlager Jana Kopeckého na pozici vedoucího jezdce. Nicméně pouze na chvíli a hned na RZ6 náš Kopecký obnovil staré pořadí. Rozdíly ale stále byly jen v řádech pár sekund, takže zdaleka nic nebylo rozhodnuto. Oba jezdci jeli na podobné technice, ale domácí tzv. Mundl měl výhodu výborné znalosti trati, kde startoval již mnohokrát, na rozdíl od našeho jezdce. Za to třeba pro domácího Mária Zajbla s vozem Mitsubishi Lancer Evo 10 trvala letošní Enduro Rally jen pouhých 9 km. Zastavilo jej stále přehřívání motoru, které se nepodařilo odstranit. Walter Mayer se Subaru zase trefil strom a s poškozeným vozem již nešlo pokračovat. Místní závodník Ernst Haneder zase způsobil rozruch, když narazil do sloupu a postaral se tak o výpadek telefonní sítě v celé oblasti. Určitě kolem toho ale nevznikla taková mediální hysterie jako kolem současné české rally a některých tragických nehod. Po úvodní šestici RZ bylo pořadí na špici z českého hlediska určitě potěšitelné. Kromě vedoucího Kopeckého držel třetí pozici Václav Pech a za Harachem a Uchierem jezdil jako šestý příbramský Jan Černý, který premiérově startoval s Fabie S 2000, mimochodem po Finovi Häninenovi. Z našich byl ještě devátý Jaroslav Orsák, tradičně s Lancerem Evo 9, a desátý Jaromír Tarabus, opět s Fabií, a to opět s dílem Romana Kresty. Ten mimochodem na startu chyběl a zdá se, že pomalu končí svoji kariéru a bude nyní především dirigovat svůj závodní tým. Přitom mohl využít možnosti zisku dalšího titulu, protože tovární jezdec Jan Kopecký nepojede kompletní šampionát. Celkově 12. příčka patřila Martinovi Semerádovi s novým navigátorem Jakubem Kotálem a další Romanovi Odložilíkovi s Martinem Turečkem, čili dalšímu Lenceru a další Fabii. 15. byl Pavel Valoušek, který zůstal u vozu Peugeot 207 S 2000. Soutěž pak od začátku provázely nepříjemné povětrnostní podmínky. Na trati se v úvodu střídali hlavně led, sníh a břečka. Jezdcům i divákům pak život komplikoval také déšť. A aby to měli jezdci ještě těžší, vmísila se do toho ještě mlha, a to právě na nejdelší 22 km dlouhé zkoušce. Po nehodě Petra Kačírka nakonec musela být tato v pořadí 8. rychlostní zkouška zastavena. O lepší umístění se připravil François Delecour, když za chybné razítko dostal jednu trestnou minutu. Za to na 9. RZ-tě se blízkl trojnásobný vítěz Enduro Rally Václav Pech, a to svým prvním vítězstvím v RZ-tě na této soutěži. Mezitím ze startovního pole vypadl třeba polský vicemistr Evropy Michal Solovov kvůli závadě na elektronice a také náš Martin Semerád pro poškození motoru. Elektrika zastavila i třeba obvykle dravého Krise Rosenberga s pólem S 2000. Antonín Tlusťák zase v pátek v noci skončil ze zdravotních důvodů, když do té doby se mu příliš nedařilo. Po prvním dnu, a tedy po 10 z 18 rychlostních zkoušek, nakonec vedli Jan Kopecký s Pavlem Dresslerem o 20 sekund před Brianem Buffierem a o 39 sekund před Raimundem Baumschlagerem.
Čtvrtý Václav Pech ztrácel již necelé 2,5 minuty a další jezdci ještě více. Z našich se slušně drželi ještě na 8. až 10. místě Jaroslav Orsák, Jaromír Tarabus a Jan Černý. Na celkem 18 rychlostních zkouškách po 2 dny čekali na 85 startujících posádek z 11 zemí i v sobotu obtížné podmínky. Teploty se již pohybovaly vysoce nad bodem mrazu a na tratích bylo místo sněhu jen množství vody. Úplně na závěr se situace na špici hodně zdramatizovala. Kopecký totiž své vedení ztratil po defektu a Bouffier vyrážel na posledních 25 km soutěže se solidním náskokem 10 sekund. Český šampion však jel naplno až do konce a dokázal ztrátu smazat. Po celkem ujetých 248,5 km rychlostních zkoušek nakonec o vítězi rozhodlo 5 desetin sekundy a loňský vítěz Jan Kopecký tak nakonec obhájil a vstoupil do nové sezóny, jak nejlépe mohl. Na 120 000 diváků tak nakonec vidělo drama až do úplného konce. Druhý tedy skončil Bouffier a bronzový takticky a zkušeně jedoucí Raimund Baumschlager. Podle jeho slov to byla jeho nejtěžší Jänner Rally a byl spokojen, že se umístil hned za dvěma naprosto špičkovými továrními jezdci. Výborného výsledku se ale radoval také náš Václav Pech, který zdejší soutěž vyhrál již 3x, ale se 4. místem byl spokojen. Pěkný výkon předvedl také domácí hrabě Beppo Harrach, a to zejména v sobotu. Rakouský mistr z roku 2011 po několika změnách na svém voze i změnách pneumatik nakonec dosáhl optimálního stavu a posunul se na celkové 5. místo před polského mistra Kajetána Kajetánoviče. Celkově 7. byl François Delecour, tedy veliké jméno rally sportu. Sám jezdec jistě očekával lepší výsledek, ale dostal hned 2 penalizace a ostatně ani jednou se mu nepodařilo vyhrát RZ-tu. Přitom o prvenství se podělila celá řada jezdců. Kopecký jich vyhrál 7, Bouffier 4 a Baumschlager 3. Po jednom vítězství si připsali naši Orsák a Pech i domácí Harrach a Polák Kajetánovič. Od 8. až do 11. příčky se seřadili jen české posádky, a to v pořadí Jaroslav Orsák, Jaromír Tarabus, Pavel Valoušek, který tak uzavíral top desítku, a Roman Odložilík. Za zmínku jistě stojí, že za nimi skončil jako 12. legendární Švéd Stig Blomqvist s Evo 9. Mezi 2 kolkami v rámci mistrovství Evropy vyhrál Hannes Danzinger s Renaultem Clio před Italem Elvisem Chantrem s Fabii R2. Diváky svojí dravou jízdou dlouho těšil také velmi dravý Rakušan Klausner, ale kvůli technickému problému na jeho voze Audi Quattro nakonec vypadl na zcela poslední zkoušce. V rámci českého šampionátu se do první desítky, kromě již uvedených jezdců, vešly také další 3 zatím nejmenované posádky. Radek Michka a Tomáš Plachý, Lumír Firla a Michal Večerka a 9. Robert Adolf a Petr Gross. Tedy 2 posádky s Evo 9, zatímco Firla premiérově startoval se Subaru Impreza. Český šampionát nyní čeká ještě dlouhá zimní pauza. Až ve 2. polovině dubna se pojede rally Šumava a o měsíc později Český Krumlov. Jänner Rally v každém případě nasadila laťku hodně vysoko, a to kromě jiného po mediální stránce výbornou informovaností. To je zase veliká slabina zmíněné Šumavy.
čím dál větší objem hlasů dosahuje akce Praha či Baron Revival, určená pro převážně bývalé závodníky a majitele starších závodních vozidel. Již před koncem minulého roku bylo ve startovní listině 148 posádek a desítka náhradníků, takže zájem je obrovský. Akce, která se uskuteční na jaře, se tentokrát vydá západním směrem od Prahy a druhým jejím centrem bude Plzeň. Slavnostní start by měl být opět v centru Prahy, kde tak Pražané i návštěvníci uvidí spousty krásných závodních vozů minulosti. Pořadatelé se mimochodem snaží o zajištění noční sprint etapy ve vojenském prostoru Brdy, která by prověřila nejen jezdce, ale i kvality spolujezdců. V plánu je také noční speciálka na bývalém stadionu Dukly Strašice, a tedy na škvárovém povrchu. V neděli se již účastníci budou vracet nejkratší cestou z Plzně do Radotína, a to se dvěma speciálkami. Zřejmě jedna z nich bude opět ve Strašicích. Účastníky celkem čeká trasa asi 520 km. Více k akci najdete na internetu, včetně našich stránek www.motormix.cz. Pořadatelé českého šampionátu v track trialu se tentokrát výrazně polepšili a již v závěru roku odhalili plánované termíny závodů pro rok 2013 a dvě první lokality. Ty nebudou v zásadě žádnou novinkou. První závod českého track trialu se pojede v dubnu v Milovicích a následovat bude Mohelnice nedaleko Olomouce. Tedy v obou případech jde o osvědčené a fandům i posádkám dobře známé lokality. I když třeba v Milovicích došlo v posledních letech k velkým změnám a k úpravám terénu. Velkou novinkou pak je, že se do Česka v roce 2013 vrací také závod mistrovství Evropy, a to na úžasných tratích v Pískovně v Drnovicích nedaleko Boskovic. V posledních letech se zde nejezdil již ani český šampionát, který se přesunul do sousedního Kunštátu. Ale v novém kalendáři je Drnovická pískovna uvedena jako předposlední závod evropské sezóny, a to v měsíci srpnu. Naposledy se u nás evropský track trial jel v roce 2008 ve Vřesinské Strži v Ostravě. Bohužel jeho průběh tehdy dost poznamenalo deštivé počasí. Drnovice nepochybně nabídnou skvělé a náročné tratě. V pískovně v Drnovicích se Evropa pojede poprvé. Seriál mistrovství Evropy pak startuje již v březnu ve Francii a končí v úvodu září v Rakousku. Titul mistra Evropy mimochodem v roce 2012 do třetice získala posádka Pražák Vodička s Unimogem. Dobře si vedl také bronzový přeloučský Bohumil Čáp s Danou Hlínovou Zemkovou z Aví. Dakar 2013 je po dvou týdnech bojů ve všech kategoriích minulostí. Přinesl dramatické souboje a z českého hlediska i veliké úspěchy českých závodníků, zejména trackerů Aleše Loprajze a Martina Kolomého. Tedy několik skvělých etapových výsledků i průběžné vedení Loprajze či průběžné stříbro Kolomého. V době skládání Motormixu Dakar teprve vrcholí, takže nevíme, zda se oběma jmenovaným i dalším našincům podaří udržet nebo snad ještě vylepšit jejich pozice. K Dakaru se vrátíme příště. Na našich stránkách ale již nyní najdete veškeré informace a hlavně stovky pěkných fotografií z Dakaru. Mimo jiné máme slíbené fotografie závodnice, zpěvačky a herečky Olgy Lounové, která maraton letos osobně navštívila. Navštívte tedy stránky www.motormix.cz. Tento pořad vám přináší PCNet.
síť autorizovaných servisních středisek počítačů Lenovo. Internetový magazín Motormix, tradiční internetový motoristický magazín s pestrým obsahem.